Boris Polevoj, Příběh opravdového člověka. Část 19. Bylo podivné slyšet slavičí zpěv v lese, osvětleném rudými zášlehy ohňů, mrtvým mihotavým svitem raket a křečovitými záblesky výbuchů. V lese, kde to páchlo benzínem a kde se na jeho okraji pod stromy skrývaly letouny. Alexej naslouchal ptačímu koncertování a vzpomněl si na Slavíka, kterého kdysi s Olgou nazývali svým. Byla právě taková světlá, chladná a voná noc, když se spolu vraceli z procházky na břehu Volhy. Už dvakrát prošli kolem vrátek Olžina domku a pokaždé, když se měli rozloučit, řekli si, že projdou ještě jednou. A tak šli k osamělému koutku na kraji města a zastavili se na konci ulice nad strání, pod níž obrovské smetiště jiskřilo v měsíčním svitu střípky rozbitého skla, plechovkami od konzerv a rozbitým nádobím. Zastavili se tu a byli tak soustředěni na sebe, že ani nespozorovali, jak nevlídné je místo, které si vybrali. A pojednou uslyšeli odkudsi z nedalekého parčíka u kostela slavičí zpěv. Pták nesměle zaklokotal a zmlkl. Pohledli si do očí a pomysleli si, že se jim to jen zdálo. Ale Slavík zaklokotal znova a ještě jednou. A pak už osmělen rozespíval se dlouhým trilkem. Přitisknutí k sobě naslouchali krásné slavičí písni. Jak byli vděční Slavíkovi, že jim zaspíval tak nečekaně a na tomto nepřívětivém místě. Říkali mu pak náš Slavíček a často ho chodívali v noci poslouchat, dokud je nerozloučila válka. A nyní kurští Slavíci naplnili les svým klokotavými melodiemi. Alexej, který měl zítra v boji složit zkoušku nikoli před komisí, nýbrž před tváří smrti, nemohl usnout a naslouchal slavičímu koncertu. A nemyslel na zítřejší den, na blížící se boj, na možnou smrt, nýbrž na vzdáleného Slavíka, který jim zpíval kdysi na Kamišinském předměstí, na jejich Slavíka, na Olgu, na rodné město. Na východě se už obloha jasnila. Slavičí trilky postupně zase přehlučila kanonáda. Slunce pomalu stoupalo nad bojištěm, ohromné, rudě červené, a jen stěží se prodíralo hustým dýmem výstřelů a výbuchů. Kapitola 4. V kurském oblouku se rozpoutávala ohromná bitva. Původní plány Němců prolomit krátkým úderem mocných tankových sil sovětské opevnění na jih a na sever od Kurska, sevřít do kleští celé kurské uskupení Rudé armády, obklíčit je a připravit tak Rusům německý Stalingrad, byli v samém počátku zmařeny houževnatostí obrany. Německému velení bylo hned v prvních dnech zřejmé, že obranu neprolomí, a i když se mu to i podařilo, že to zaplatí ztrátami tak velikými, že nebude mít už sil kleště sevřít. Zastavit se však bylo pozdě. Příliš mnoho nadějí, strategických, taktických i politických, spojovala Hitler s touto operací. Lavina se hnula z místa, řítila se nyní z hory, nabývala stále na objemu, strhávala sebou a navalovala na sebe všechno, co jí přišlo do cesty. A ti, kdo ji uvedli do pohybu, neměli sil ji zastavit. Postup Němců se měřil na pouhé kilometry. Ztráty na divize a armádní sbory, na stovky tanků a děl a tisíce automobilů. Útočící armády slábly, krváceli z nesíslných ran. Německý štáb si toho byl vědom, ale neměl už možnosti zastavit běh událostí a byl nucen vrhat stále nové a nové zálohy do pekla rozpoutané bitvy. Sovětské velení odráželo německé údery řadovými jednotkami, které zde byly v obraně. Sledovalo,
jak neustále roste zběsilost německého úderu a udržovalo své zálohy v hloubce, až se vybije jeho setrvačnost. Jak se pak Meresjev dozvěděl, měl jejich pluk krýt armádu sousedinou nikoliv k obraně, nýbrž právě k protiúderu. Proto jak tankisté, tak stíhači, kteří s nimi byli v součinnosti, byli v prvním úseku boje pouze diváky veliké bitvy. Když nepřítel vrhl do boje všechny své síly, byla na letišti odvolána bojová pohotovost číslo 2, osádkám bylo dovoleno spát v zemljankách a dokonce svlékat se na noc. Meresjev s Petrovem si upravili zemljanku po svém. Vyházeli fotografie německých filmových hvězd a pohlednice s cizími krajinami, strhali německý karton a papíry, ozdobili stěny zeleným chvojím a svěžími větvemi bříz. Jejich podzemní díra se už neozývala šelestěním padajícího písku. Jednou z rána, když jasné sluneční paprsky už dopadaly otevřeným vchodem na podlahu zemljanky vystanou chvojím a oba kamarádi se ještě protahovali na kavalcích, zadupali nahoře na cestičce čísi kvapné kroky a zaznělo pro vojáky kouzelné slovo. Listonož! Oba rázem schodili pokrývky. A zatímco si Meresjev připínal protézy, Petrov dohonil listonoše a vrátil se mávaje vítězně dopisem pro Alexeje. Byl to list od Olgy. Alexej jej vytrhl kamarádovi z rukou, ale v téže chvíli se ozvaly na letišti rychlé údery na kov. Osádky tím byly svolávány ke strojům. Meresjev zastrčil dopis do kapsy, ale v zápětí na ní zapomněl, když běžel za Petrovem po vyšlapené lesní cestičce k místu, kde stály letouny. Běžel dosti rychle, opíraje se o hůl a jenom zlehka se kolébal v chůzi. Když přiběhl k letounu, byla z motoru už sňata plachta a mechanik, pihovatý smíšek, přešlapoval netrpělivě u stroje. Volno! Motor zahučel. Meresjev se podíval na šestku, na níž létal velitel letky. Kapitán Česlov vyjel se svým letounem na palouk. Zvedl v kabině ruku. To znamenalo pozor. Motory hučely. Tráva přilehlá k zemi zbělela od větru, zelené haluze bříz se poddávaly prudkým nárazům vzduchu a třásly se, jako by se chtěli i s větvemi odtrhnout od kmene. Ještě cestou křikl na Alexeje, který si ze spěchajících letců, že tankisté přecházejí do útoku. Na fašisty, kteří ztráceli dech v marném úsilí, řítila se nyní celá armáda schromážděná v lese. A letci teď měli krýt postup tankistů přes rozbitá a dělostřelectvem rozoraná nepřátelská opevnění, vyčistit a chránit vzduch nad útočícími tankisty. Střežit vzduch? No dobrá. V takové urputné bitvě ani to nebude zábavný výlet. Tam někde na obloze narazí dříve či později na nepřítele. Tady je ta zkouška sil. Tady dokáže Meresjev, že není o nic horší než kterýkoliv jiný letec a že dosáhl svého. Alexej byl vzrušen. Nebyl to však strach před smrtí. Nebyl to ani pocit nebezpečí, který znají i nejstatečnější, nejchladnokrevnější lidé. Dělal si starosti o jiné věci. Zdali zbrojíři přeskoušeli děla, zase osvědčí sluchátka v nové kukle, nevyzkoušené dosud boji, a aby se Petrov nespožďoval nebo se do toho nevrhl po hlavě, dojdli k srážce, a pak přemýšlel, kde nechal hůlku. Dárek Vasilije Vasilijeviče, nestratili se, ba dokonce ho znepokojovala starost, aby mu nikdo nevzal ze zemljanky knížku, kterou včera dočetl právě do nejzajímavějšího místa a ve spěchu ji zapomněl otevřenou na stole. Vzpomněl si, že se nerozloučil s Petrovem a zamával na něho z kabiny rukou. Ale Petrov ho neviděl. Jeho tvář, orámovaná koženou kuklou, hořela rudými skvrnami. Pozoroval upjatě a netrpělivě ruku velitelovu. Ruka klesla. Kabiny se zavřely.
Trojice letounů zafrkala na startu, hnula se, rozběhla, za ní se pustila druhá a již se rozbíhala i třetí. První letoun už vklouzl do oblak, za ním se rozbíhá roj Meresjevův. A už se dole kolébá ze strany na stranu plochá země. Alexej nestrácí z dohledu první trojici, přiřazuje se k ní a svůj roj za ním v těsném doteku a následuje pak i třetí. Tady je konečně přední linie. Rozbrázděná, střelami zjizvená země. Zhora, připomínající zaprášenou cestu, na níž dopadly první bohaté proudy deště. Rozkopány a rozryty jsou chodby zákopů. Bradavičky krytu a pevnou stek se ježí břevny a cihlami. Žluté jiskry se rozžehují a zasínají po celé rozdrásané dolině. To je palba veliké bitvy. Jak maličké a podivné se to všechno ze zhora zdá. Ani bys nevěřil, že tam dole všecko hoří, burácí a otřásá se a smrt, že se prochází po zmrzačené zemi a v dýmu a kouři sbírá bohatou žeň. Proletěli nad přední linií, obsali půlkruh nad nepřátelským týlem a opět se přehoupli přes linii boje. Nikdo po nich nestřílí. Země je příliš zaměstnána vlastními těžkými pozemskými záležitostmi, aby si všímala 9 malých letounů, jež kličkují nad ní. A kde jsou tankisté? A tady! Meresjev vidí, jak z jasné zeleně listnatého lesa vylézají na pole tanky podobné zhora neohrabaným šedavým broukům. Za okamžik jich je tam plno, ale stále nové a nové vylézají z pěnivé zeleně, táhnou se po cestách a prodírají se roklinami. Hele, první už se vyšplhali na návrší a dosáhli terénu rozoraného granáty. Červené jiskřičky jim začaly létat z chobotů. Ani dítě, ani ženu citlivých nervů by nemohl polekat tento obrovský tankový útok. Tento prudký nápor celých stovek tanků na zbytky německých opevnění, kdyby se na ně dívali zhora tak, jak je pozoroval Meresjev. A právě v té chvíli uslyšel Alexej z hukotu a šumu, který mu naplňoval sluchátka kukly, chraplavý a teď unavený hlas kapitána Česlova. Pozor, zde Leopard 3, zde Leopard 3, zprava táhnou bačkoráři, bačkoráři! Kdy si vpředu zahledl Alexej krátkou čárečku velitelova letounu. Čárečka se zahoupala, což znamenalo, dělej, co já. Meresjev tlumočil tento pohyb dozadu své skupině. Ohlédl se. Petrov mu letěl po boku jako přilepený. Chlapík jeden. Drž se, bráško, zavolal na něho Meresjev. Držím se, ozvalo se z chaosu, třesku a hluku. Zde Leopard 3, zde Leopard 3, za mnou, uslyšel opět Meresjev ve sluchátkách. Nepřítel byl blízko. Jen o něco níže, seřazený do dvojitého hádku, oblíbeného u Němců, pluli ve vzduchu střemhlavé letouny JU-87. Měli pevný podvozek, který jim při letu trčel pod trupem. Kola byla chráněna aerodynamickým krytem. Vypadalo to, jako by letounům vyčinívali z břicha nohy obuté do bačkor. Proto je letci na všech frontách pokřtili na bačkoráře. Byly to skvělé střemhlavé letouny, které Göring vyzkoušel už nad pokojnými španělskými městy a které si získali pirátskou slávu v bojích nad Polskem, Francií, Holandskem, Dánskem, Belgií a Jugoslávií. Německá novinka, o které se na počátku války vyprávělo v tisku celého světa tolik hrůzostrašných historek, která však rychle zastarala nad nekonečnými prostorami Sovětského svazu. Sovětští letci vyslídili v nestříslných bojích slabá místo těchto strojů. A bačkorář nebyl pro sovětské sokoly žádnou bůhví jakou vzácnou kořistí. Byl to jenom hlušec nebo zajíček, na jehož úlovení nebylo třeba zvláštního umění. Kapitán Česlov neřídil svou letku přímo na nepřítele, nýbrž letěl oklikou. Meresjev si myslel, že opatrný kapitán se chce dostat pod slunce
aby se letouny v jeho oslňujících paprscích neviditelné nepozorovaně přikradly k nepříteli a vyřítili se na něho z bezprostřední blízkosti. Alexej se usmál. Trochu mnoho cti pro bačkoráře. Takový složitý manévr. Ale ostatně opatrnosti nikdy nezbývá. Znovu se ohlédl. Petrov letěl vzadu. Bylo ho zřetelně vidět na pozadí bílého oblaku. Nyní jim zůstávala celá sestava nepřátelských letounů po pravé straně. Němci letěli krásným, vyrovnaným letem, jakoby spojeni neviditelními nitěmi. Leopardci, útok! Zařízl se Meresivovi do uší úryvek velitelova povelu. Viděl, jak se vpravo od něho řítil shora, jakoby zpěsile klouzal z ledové hory Česlov se svým číslem přímo na bok Toru, přímo na bok nepřátelské sestavy. Šedé nitě svítících střel šlehly po nejbližším bačkoráři a ten náhle klesl. A Česlov se svým číslem a třetím ze svého roje proskočili vzniknou mezerou a zmizeli za německou řadou. Řada německých letounů se za nimi ihned uzavřela. Bačkoráři letěli zase v neporušené sestavě. Alexej řekl volací znak a chtěl křiknout útok, ale hrdlo stažené vzrušením vydalo pouze sípavé a již se řítil prudce dolů. Neviděl nic, kromě vzorně vyřízené nepřátelské sestavy. Namířil na Němce, který zaplnil mezeru po letci se silným Česlovem. Alexej hučel v uších. Srdce jako by mu chtělo vyskočit z hrdla. Zachytil letoun do nitkového kříže zaměřovače a vyrazil k němu s palci přitisknutými na spoušť. Jako šedé zachmířené provázky mihlo se zprava něco od něho. Aha, taky střílejí, ale chybili se. Ty zase, už blíž. Nic to není. Je živ a nezraněn. A co Petrov? Také je v pořádku, jde zleva. Proklouzl, je to chlapík ten hoch. Šedý bok bačkoráře se v zaměřovaci zvětšuje. Prsty cítí chladný dotek hliníku na spoušti. Ještě maličko. A právě teď, v tomto okamžiku, pocítil Alexej vítězné, dokonalé splynutí s letounem. Cítil motor, jako by mu tloukl v prsou. Celou svou bytostí pocitoval křídla a kormidlo, i jeho nehybné, umělé nohy, jako by nyní nabyly citlivosti a nebránili jeho splynutí se strojem v prudkém, šíleném pohybu. Štíhlé, hladké tělo Němce vyklouzlo ze zaměřovače, ale bylo znovu polapeno do nitkového kříže. Alexej letěl přímo na něho a stiskl spoušť. Neslyšel výstřely, neviděl ani dráhy střel. Byl si však jist, že zasáhl, a proto letěl klidně dál na nepřátelský letoun, neboť věděl, že Němec začne padat dřív, než se s ním srazí. Alexej odtrhl pohled od zaměřovače a s údivem spatřil, že vedle něho padá ještě druhý letoun, což pak sestřelil mimo děk i jej. Ale ne, pane, to Petrov zasáhl zprava, to je jeho práce. Jaký je to moloděc, tenhle nováček. Alexej se zaradoval z úspěchu svého kamaráda více než ze svého. Druhý roj vklouzl do mezery v německé formaci a teprve teď se už strhl z matek. Druhá vlna Němců, v níž byli asi méně zkušení piloty, se už rozptýlila a ztratila vyřízení. Letouny Česlovova roje řádili mezi rozptýlenými bačkoráři, čistili vzduch a nutili nepřítele, aby naspěch vyprazňoval pumovnice nad svými vlastními zákopy. A o to právě šlo kapitánu Česlovovi. Přinutit Němce, aby bombardovali svá vlastní opevnění. Let pod sluncem měl v tomto manévru pouze podřadnou úlohu. Ale formace první německé řady se znovu semkly. Bačkoráři směřovali dále k místu, kde se tankům podařil průlom. Útok třetího roje neměl úspěch. Němci nestratili ani jeden stroj, jeden sovětský stíhač však zmizel se střelen nepřítelem. Byli už blízko místa, kde se rozvíjel tankový útok. Neměli kdy vznést se snovu do výše. Česlov se proto rozhodl pro útok zdola.
Alexej to v duchu schvaloval. I jemu se chtělo vrazit nepříteli do břicha, využít skvělých bojových vlastností LA-5 při vertikálním manévru. První roj už mířil z hůru a dráhy střel rozřezávaly vzduch jako ostré pršky fontán. Dva nepřátelské stroje vypadly i hned ze sestavy. Jeden z nich, asi rozříznutý v půli, se náhle ve vzduchu rozpadl. Jeho záď div nezavadila o motor Meresivova letounu. Pozor! Houkl Meresiev, pohlédl na siluetu svého čísla a přitáhl řídící páku prudce k sobě. Země se pod ním vzepěla a převrátila. Jakoby ho těžký náraz vtiskl na sedátko a mačkal k němu. Ucítil v ústech a na rtech chuť krve. Oči se zatměly krvavou mlhou. Letoun, postavený téměř kolmo, stoupal vzhůru. Alexej ležel na opěradle sedadla a uviděl na okamžik v kříži zaměřovače skvrnité břicho bačkoráře, jeho směšný podvozek s obutými koly, ba dokonce hrudky hlíny, jež se na něho nalepily. Zmáčkl obě spouště. Kam zasáhl? Zda do nádrže, do motoru či do pumovnice, to nevěděl. Ale Němec se okamžitě zahalil ve hnědý oblak výbuchu. Meresivův letoun byl vržen stranou, ale proletěl mimo dosah palby. Alexej převedl stroj do nízkého klouzavého letu a podíval se na oblohu. Jeho číslo letělo za ním zprava v nekonečném modři oblohy nad vrstvou oblaků, podobných bílé mídlové pěně. Bylo zde pusto a ticho a pouze na obzoru, na pozadí vzdálených oblaků, rýsovaly se čárečky bačkorářů, rozlézající se na všechny strany. Alexej pohledl na hodinky a byl překvapen. Zdálo se mu, že boj trval přinejmenším půl hodiny a že už je s benzinem na dně. Hodinky však ukazovaly, že uplynulo pouze 3,5 minuty. Živ, tázal se a ohlížel se po Petrovovi, který se přemístil napravo a letěl vedle něho. Z chaosu zvuků uslyšel vzdálený, zrušený hlas. Živ, země, na zemi! Dole, v rozdrásaném, rozbrázděném pahrokatém údolí, spláli na několika místech čadivé benzínové ohně. Sloupy těžkého dýmu stoupaly v bezvětří přímo z hůru. Alexej si však nevšímal dohořívajících těl nepřátelských letounů. Hleděl na šedozelené broučky, kteří se už rozběhli po celém zeleném poli. Dvěma úžlabinami se blížili k nepřátelským postavením, přední se už převalili přes zákopy. Vrhali rudé plamenky ze svých chobotů už za liniemi německých opevnění a lezli stále dál a dál. Přestože jim v zádech vybuchovaly výstřely a obláčky palby německého dělostřelectva se táhly za nimi. Meresiev věděl, co znamenají stovky těchto brouků uvnitř rozrcených nepřátelských postavení. Stalo se to, o čem následujícího dne sovětský lid a celý svobodomyslný svět s jásotem četl v novinách. Na jednom z úseků kurského bojiště po silné dvouhodinové dělostřelecké přípravě prolomila tanková armáda německou obranu a vrhla všechny síly do průlomu, aby proklestila cestu sovětským vojskům, která přešla do ofenzívy. Z 9 letounů letky kapitána Česlova se toho dne 2 nevrátili na letiště. V boji bylo sestřeleno 9 bačkorářů. 9:2 je jistě za jí dobrý poměr. Ještě o letouny. Ale ztráta dvou kamarádů pokazila všem radost z vítězství. Když letci vyskakovali z letounů, nehlučeli, nekřičeli, nepřeli se, jako vždy po úspěšném boji, kdy ohnivě až s živou gestikulací posuzovali všechny úseky boje a znovu prožívali nebezpečí, které právě minulo. Zamračení přistupovali k náčelníku štábu, suše a stručně podávali hlášení o výsledcích a rozcházeli se, střezíce se poohlédnout si navzájem do očí. Alexej byl nový člověk pluku. Zahynulé letce neznal ani podle tváře, ale podlehl všeobecně náladě. V jeho životě došlo k nejvýznamnější a největší události, o níž usiloval veškerou svou vůlí, všemi silami duše, k události, která rozhodla o celém jeho dalším životě,
která ho znovu vrátila mezi zdravé lidi. Jak často snil o tomto dni, když ležel na nemocničním lůžku. I později, když se učil chodit a tancovat a houževnatým tréninkem obnovoval ztracené letecké návyky. A když nyní ten den přišel, když sestřelil dva nepřátelské stroje a předstoupil jako rovnocenný člen družné rodiny stíhačů před náčelníka štábu, když ohlásil počet svých obětí, přesně vylíčil okolnosti a pochválil své číslo, odešel stranou do stínu bříz s myšlenkou na ty, kteří se dnes nevrátili. Jen Petrov běhal po letišti bez kukly s vlajícími plavými vlasy, chytal za ruku každého, koho potkal a nadšeně vykládal. Ohlednu se a vidím, jsou hned vedle, rukou bys na ně dosáhl, jen si to představ. A nadporučík míří na vedoucí letoun. Já jsem si tedy vzal na mušku sousední. Raz, dva a bum. Přiběhl k Peresivovi, hodil sebou na kyprý vysoký mech u jeho nohou, natáhl se pohodlně, ale nevydržel v této klidné poleze a i hned zase vyskočil. To byly zatáčky, co jste dneska prováděl. Úplná nádhera. Až se člověku tmělo v očích. Všiml jste si, jak jsem mu jídal? Jen si to poslechněte. Jdu za vámi a vidím ho hned vedle. Jen co by rukou dosáhl, zrovna tak, jako vy teďka stojíte. Počkej, počkej, kamaráde, přerušil ho Alexej a začal prohledávat kapsy. Ten dopis. Kam pak jsem ho zastrčil? Vzpomněl si teprve nyní na poštu, kterou dnes dostal a dosud neměl čas přečíst. Když v kapsách nic nenalezl, polil ho studený pot. Teprve, když mu obálka zašustila na prsou pod košilí, vydechl úlevou. Vytáhl dopis od Olgy, usedl pod břízu a začal opatrně odtrhávat z obálky proužek papíru. V té chvíli práskla hlučně signálová pistole. Rudý třpitný hádek protěl oblohu nad letištěm a pohasl a zanechal na nebi šedou, pomalu se rozplývající stopu. Letci vyskočili. Alexej vsunul cestou obálku zase do záňadří. Nestačilo přečíst ani slovo. Když rozlepil dopis, nahmatal v něm kromě papíru něco tvrdého. Pak, když letěl po známé cestě v čele roje, dotýkal se chvílemi, jakoby namátkou obálky. Co v ní asi je? Průlom, provedený tankovou armádou, byl pro gardový stíhací letecký pluk, v němž nyní Alexej sloužil počátkem bitevního ruchu. Nad místem průlomu se střídala jedna letka za druhou. Sotva jedna skupina zakončila boj a přistála. Už startovala druhá, aby ji vystřídala a k přistávajícím hned hrčely cisternové vozy. Benzín se vléval mocným proudem do prázdných nádrží. Nad rozpálenými motory, jako nad vyprahlým polem po teplém letním dešti, houpala se rosolovitá clona. Letci neopouštěli kabiny. I oběd jim přinesli v hliníkových jídelních miskách. Nikdo však nejedl. Na jídlo dnes nebylo ani pomyšlení. Sousta jim vázla vedle. Když letka kapitána Česlova opět přistála a letouny popojili do lesíka, aby nabrali benzín, seděl Meresev v kabině, usmíval se a pociťoval v celém těle příjemnou únavu. Netrpělivě pohlížel na oblohu a pobízel mechanika. Táhlo ho to znova do boje. Chtěl si ještě jednou ověřit své síly. Co chvíli se dotýkal šustící obálky pod košilí, ale nechtělo se mu číst dopis v tom schonu. Teprve večer, když soumrak zatemnil celý prostor ofenzívy, byly osádky puštěny domů. Merestěv se nedal krátkou lesní cestou jako obvykle, nýbrž oklikou, přes pole zarostlé plevelem. Chtěl být sám, sousedit se, oddechnout si od rachotu a hlomozu, od všech pestrých dojmů toho nekonečného dne. Večer byl jasný, vonný a tak tichý, že mu dunění vzdálené kanonády připadalo spíše jako hřmění odcházející bouře, než jako ohlas boje. Cesta vedla přes pole, na němž kdysi rostlo žito, ale teď všude bujel jen bezútěšný narudlý plevel,
který obvykle nesměle vystrkuje své tenoučké stonky někde v opuštěných koutech dvorů nebo uhrovat kamení na pokraji pole, kam jen zřídka nahlédne bdělé oko hospodářovo. Ale teď tu stál jako mohutná hradba. Obrovský, troufalý a silný. A pohřbíval pod sebou zemi, oplodněnou potem mnoha pokolení. A pouze tu a tam, jako slabonká travka, styčovalo divoké žito, potlačené plevelem, ojedinělé, ubohé, chudokrevné klásky. Drzý cizopasník vsával do sebe všechny šťávy země, pohlcoval všecky sluneční paprsky, bral žitu potravu i světlo a klásky zasychaly ještě před květem, než mohli nalít zrna. Hresiv se zamyslil. Právě tak i Němci chtěli zapustit kořeny na našem poli, nasát se našimi šťávami, rozrůst se bujně a vysoko na naší tučné půdě, zaclonit slunce a veliký, pracovitý lid vytlačit z jeho polí, z jeho zahrad, zbavit ho všeho, vysát a ujařmit, tak jako plevel zadusil tyto neduživé klásky, které už ztratili i podobu silného, zdravého obilí. Alexej pocítil příliv chlapecké bujnosti a začal holí srážet zarudlé, ochmířené, těžké hlavice plevele a měl radost, že troufalá stébla padají v celých hrstích. Pot se mu řinul po tvářích, ale on neustával a šlehal po pleveli dusícím žito a s radostí pociťoval v unaveném těle rozkoš zboje a pohybu. Docela nečekaně mu za zády zafrkal Willis, zaskřípal koli a zastavil se na cestě. Aniž se ohlédl, uhodl Meresiev, že ho dohonil velitel pluku a přistihl ho při jeho dětinské hře. Zarděl se, až mu i uši zčervenaly. Přestíral, že nevidí auto a začal se lípat holý v zemi. Tak co? Sekáš? To je mi pěkné zaměstnání. Já sjezdil už celé letiště, hledám našeho hrdinu a on se tady zatím pere s plevelem. Plukovník se skočil z Willisu. Ovládal dokonale řízení automobilu a rád si ve volné chvíli zajezdil, právě tak, jako rád vodil svůj pluk do těžkých bojů a potom večer se rád šťoural s mechaniky v zaolejovaných motorech. Chodil obyčejně v modré kombinéze a pouze podle energických vrásek v hubené tváři a podle nové švihácké letecké čepice bylo možno ho odlížit od zakoptěného cechu mechaniků. Chytil Meresieva, který v rozpacích stále ještě dloubal holí do země za rameno a pravil. No tak se ukažte, ať se na vás podívám. Čert, aby se v tom vyznal. Nic zvláštního. Ale teď se vám přiznám. Když vás sem poslali, nevěřil jsem přeze všecko, co se o vás v armádě povídalo, že obstojíte v boji. A zatím, jak jste obstál? Ano, to je naše matička Rus. Blahopřeji vám. Blahopřeji a podivuji se vám. Kam máte namířeno domů? Posaďte se se zubás. Willis sehnul, řítil se plnou rychlostí po polní cestě a ostře řezal zatáčku. No, tak a nepotřebujete snad něco? Nemáte nějaké nesnáze? Jen řekněte, neostýchejte se, máte na to přece právo, hovořil velitel. A obratně řídil auto přímo přes pole mezi pahorky zemlianek krtinami, jak letci říkali svým podzemním obydlím. Nic nepotřebuju, soudru plukovníku, jsem jako všichni ostatní. Byl bych rád, kdybyste zapomněl, že nemám ty nohy. No, dobrá. Tak která zemlianka je vaše? Tahle? Plukovník prudce zabrzdil u samého vchodu. Meresiev sotva stačil slést a Willis už zmizel v lese, ohýbal a lámal větvičky, prodíraje se obratně mezi břízami a doubky. Alexej nešel do zemlianky. Ulehl pod břízu na vlhký huňatý mech vonící houbami a opatrně vytáhl z obálky olžino psaní. Nějaká fotografie mu vyklouzla z ruky a upadla na trávu. Alexej ji zachytil. Srdce se mu rychle a prudce rozbušilo. Z fotografie na něho hleděla známá a zároveň k nepoznání nová tvář.
Olga se dala vyfotografovat ve stejnokroji. Vojenská blůza, služební pás, řád rudého praporu, gardový odznak i odznak vzorného ženisty, to vše jí velmi slušelo. Podobala se štíhlému, hezkému chlapci oblečenému do důstojnického stejnokroje. Tento chlapec však měl unavenou tvář a jeho oči, velké, kulaté a zářící, hleděli s nešlapeckou pronikavostí. Alexej se do nich dlouho díval. Do duše se mu vkrádal bezděčný sladký smutek, jako když večer naslouchával zvukům vzdálené milované písně. Vytáhl z kapsy starou Olžinu fotografii, na níž děvče sedělo v pestrých šatech na květoucí louce mezi bílými hvězdami kopretin. Byla to podivná věc. Děvčátko ve vojenské blůze s unavenýma očima tak, jak je nikdy neviděl, mu byla bližší a dražší než ta, kterou dříve znal. Na druhé straně fotografie bylo napsáno nezapomínej. Dopis byl krátký a veselý. Děvče už vylilo ženýni četě. Její četa však nyní nebojovala. Byla teď zaměstnána pokojným budováním. Pracovala na obnovení Stalingradu. Olga psala o sobě málo, ale s nadšením vypravovala o velikém městě, o ožívajících troskách, o tom, jak se tam nyní sjeli ze všech stran ženy, dívky a mládež, jak bydlí ve sklepích, v pevnůstkách, krytech a bunkrech, jež tu zůstaly z bitvy o Stalingrad, v železničních vagonech, dřevěných barácích a zemljankách a jak budují znova veliké město. Prý se říká, že každý, kdo bude dobře pracovat, dostane potom byt v obnoveném Stalingradě. No, je-li tomu skutečně tak, aspoň bude mít Alexej po válce, kde odpočívat. Setmělo se rychle, jak už to tak bývá v létě. Poslední řádky dočítal Alexej už při svitu kapesní svítilny. Když dočetl, posvítil si ještě jednou na fotografii. Přísně a poctivě hledili na něho oči chlapeckého vojáka. Milá moje, není ti lehko. Válka se ti nevyhnula, ale nezlomila tě. Čekáš? Čekej. Čekej. Máš mě stále ještě ráda? Vytrvej. Měj mě ráda, moje drahá. A pojednou se Alexej zastyděl, že už půl druhého roku skrývá před ní, před bojovníkem ze Stalingradu své neštěstí. Chtělo se mu zajít i hned do zemljanky a poctivě a otevřeně všechno napsat, ať se rozhodne, čím dřív, tím líp. Oběma bude líp, když se všechno vyjasní. Po dnešním dni mohl s ním mluvit jako se sobě rovnou. Vždyť nejenom, že létá, ale také už bojuje. Vždyť si dal slib, že jí řekne všechno po rozhodujícím utkání, ať už zvítězí a vyrovná se v boji ostatním, či ztratí všechny naděje. Nyní toho dosáhl. Dva letouny se střelil. Spadli před očima všech. Dozorčí ho dnes zapsal do bojového deníku. Hlášení o něm bylo posláno do divize, do armády a do Moskvy. Ano, je tomu tak. Jeho úkol je splněn. Může psát. Ale kdyby se mělo přísně měřit, což pak je takový bačkorář pro stíhače nějaký soupeř? Vždyť přece dobrý lovec se nebude na důkaz svého loveckého umění chlubit, že zastřelil nějakého zajíčka. Teplá, vlhká noc v lese houstla. Nyní, když se hřmění boje posunulo na jih a zář vzdálených požárů sotva prokmitávala za sítěvým větví, bylo slyšet zřetelně všechny noční zvuky voného letního kvetoucího lesa. Zběsilý, vytrvalý cvrkot cvrčků na lesním okraji, hrdelní kuňkání celých stovek žab, to je sousedních močválů, pronikavé skřehotání chřástala a nad tím vše přehlušující, vše zaplavující slavičí zpěv, kralující ve vlhkém soumraku. Bílé skvrny měsíčního světla, promíšené černými stíny, míhaly se po trávě u Alexejových nohou. Seděl stále ještě pod břízou na měkkém vlhnoucím mechu. Opět vyňal z kapsy fotografii, položil si ji na kolena,
Díval se na ní v měsíčním světle a zamyslel se. Nad hlavou, na tmavomodré obloze, táhly se na jich temné, drobné siluety nočních bombardérů. Jejich motory hučely jako basem, ale i ten hlas války zněl nyní v lese, naplněném měsíčním světlem a slavičím zpěvem jako pokojný bzukot chroustů. Alexej si povzdechl. Uschoval fotografii do náprsní kapsy, pružně vyskočil, setřásl ze sebe kouzelné očarování této noci a po praskajícím chrastí se běhl do své zemlianky, kde už sladce a na plné hrdlo chrápal Petrov, roztažený bohatýrsky na vojenském lůžku.